Tohle je Margaret, železná lady. Je tak hladká. Nikomu to neříkejte, ale něco s Maggie mám. Díky své charismatické inteligenci vypnu v okamžiku, kdy Maggie takto připojíte jeden z mých ohřívačů a vy tak získáte přesně tu nejúčinnější páru pro žehlení a budete používat jen 1050 W namísto plného příkonu 2100 W, který není pro žehlení nutný. Maggie je skutečná profesionální žehlička s optimálními teplotami pro všechny typy tkanin. Nastavte teplotu páry a můžete začít. V tomto teplotním pásmu můžete použít páru na všechny tkaniny. Maggie díky mé výkonné páře odvádí úžasnou práci na většině z vašich choulostivých oděvů. Dokáže také žehlit několik vrstev naráz. Podívejte. Jedna. Dvě. Tři. A čtyři. A pořád mohu pokračovat, musím ale přejít ještě k dalším věcem. A tohle je můj kamarád, schůdky Akrobas. Společně dokážeme Sophie tak strašně moc usnadnit život. Jelikož je Maggie takový profík, je svislé žehlení její druhou přirozenou vlastností. Bez problému vyčistím všechny materiály. La mer a bercé mon cœur pour la vie. Vy ženy všechny víte, že vlna se nemá často prát. Jestliže však chcete mít své svetry voňavé a svěží, stačí jen, když je čas od času ošetříte párou. Vzpomínáte, jak jste šli s přáteli do baru, skvěle se tam bavili a když jste se vrátili domů, tak jste zjistili, že vaše oblečení si co do pachu nezadá s popelníkem? No jo, máte špatný pocit. Nevadí, udělejte pouze to, co dělá Sophie. Odstraňovat z oblečení zápach, to je jedna z mých specialit. Šetřím vaše peníze za čistírnu a také bráním lidem, kteří vás nemají tolik rádi jako já, aby ničili vaše drahé obleky a šaty. Pamatujete si na spár v kombinaci s nástavcem na pevné částice se štětinami a můj proud páry? Dobře, zde jsme opět jako tři mušketýři a zbavujeme váš šatník zatuchlého pachu. Dokážeme rychle vyrovnat takové látky, jako je manchester a hedvábí, a Sophie tak usnadňujeme život.